Tiens, mais. Ah, courez. Courez ça. Nežer ten sníh. Vem mi ček, drž ho. Šlapi, nežer ten sníh. Ah. Pojď sem ke mně. No pojď ke mně. Ještě kouká. Štěkni. Čaby. Co to bylo? Štěkni. Hele, koukej co. Koukej co. Štěkni. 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 Čaby. Hele. Štěkni. Ne, sníh je prostě lepší. Čaby. Okay.